Takže čau všichni, tady je Galgan ze studia Freetime Gamers, neboli 3TG, a dneska máme další díl z naší hry GTA 3. Já natačím hned po tom minulém dílu, protože jsem jenom přišel tady kousek domů a zase natáčím tak, jak se jmenuje auto a už je hezky opravený. Jsem si otočit nechal opravit, ne? Dělám si srandu v garáži, že se vám to vždycky stejně samo opraví. A tady jdeme, já bych zašel za Joeym pro úkol. Bude, se mi to líbí, ale tohle auto jede rychle. A šíleně blbě zatáčí. Aha. Ale to je dobrý auto. Tak, otočka. Smyk! Tak ne, no. Hele, přijedeme tě. To byl Triada, nebo nějaký ten. Jako myslím z gengu Triady, ale nejsem si jistý. No tady těch gengů, já se v nich zatím ztrácím. Potom zase budu vědět, jo, ale to je ten začátek, jakože. Už jsem to dlouho nehrál, tak si to nepamatuju. A to byla profi otočka. Hop hop. Někdo mi volá. Mám na tu kašlu na tu hvězdičku, já jdu se sedem. Sem. Blablabla. Zase jsem to přeskočil, nejsem já debil. Ah jo. Musíš dokončit, než ti vyprší stanovená doba. Jaká doba? A co musím udělat? Já vůbec nevím, co mám dělat. Pomoc! A kde je doba? Jo, tady je doba. Už vidím. Vidím tu dobu. Ale jezdím jako magor. Tak jo, jenomže já nevím, kde to je, já chci mapu. Bum, paráda. Ježišmarja, Galgane, ty seš tež expert. Jeď, nemáš čas, nevíš o tom. A jedeš jako blázen. Bum, zase. Ach jo, hele. Je to možný? Je to ono! Je to přesně tahle ta mise. Jo, tohoto mise mám rád. Já vím, co to je. Oh, musíme to zavést k Eibalovi, jenomže já nevím, kde Eibal má garáž. Myslím, že jo, možná já si to najdu. To najdu. Paráda. Oh, tahle ta mise je snad ve všech hrách, co existuje, na tenhle ten způsob. Rozbil si auto, nechej ho upravit, já jsem blbej. Tak jo. Tak se necháme chcípnout, ne asi. Ach jo, já jsem blbej. Boom. Jsem zničen. Tak, já jsem to musel, protože to už bych stejně nic s tím nenadělal. Otačej se, jak bys to nechcel otačit. Jo, vlastně. Já jsem blbej. Zase tenhle ten stupidní ukázek. Já zase melu houba. Já bych raději neměl blbej. To je špatný se mnou. Ambulance. Zase profi sanitka. Jako předtím profi policajti, tak profi sanitka. Samozřejmě, hele, tady je štít, už tady není. Škoda, už jsem tady byl, abych si vzal štít totiž. Ten auto, dej mi auto. Díky. A jdeme k Joeymu. Zase pro tu misi. A tentokrát už tam ten cinematik určitě nechám bejt. Já jsem jenom prostě blbej a... Oh, přeskočil jsem to nechtěně, naprosto. Měl by, myslím, měl by tam mít misty, že jo? Samozřejmě. Sakra, jak to, že to je dobrý. You know 8-Ball, right? Once you fitted it with a bomb, go park the car where you tell me. And sit back and watch the whole show. But hurry up, you won't be in forever. Paráda. Takže už o tom víme přesně, co máme dělat. A jdeme tam. Tak a teď to auto zkusím nezničit. Nebo ho zavezu k 8-Ballovi a potom mu, když tak můžeme zdihnout, nechat opravit. To určitě půjde. Ježišmarja, sloupy blbý, dejte se zrušit. Proč nemůžou fungovat jako v San Andreasku ty sloupy? Že než stačí jenom mě ťuknout a už jsou pryč. Ach jo. No jo, to je s tím, že jsem zvyklý na San Andreasku a hraju trojku, která je o hodně starší. Tak, to je úplně normální, no. Ach jo, tahle ta hra podle mě bude ještě starší než 2000. Tak 90 let bych to typoval. I když nejsem nějaký expert na typování roku vydání. Zvláště u her. A hudby.
a všeho a filmu. Takže tak. Hlavně ho nezničit. Tak. To není možný, já narazím na fízly. Ne, uhněte, díky. Díky, přátelé fízlové. Mám vás rád. Vlastně ne. Vlastně vás nenávidím, ale to je jedno. Teď kolem mě projede traktor, doufám, že jste ho neslyšeli. Ne. O, já jsem ho nezničil. Paráda. Bylo to, myslím, jsem v San Andreasku nikdy neměl rád, taková podobná, co tam byla, protože jsem to auto vždycky zrušil. No, to bylo strašně kousek a ten čas byl ještě menší a já jsem ho prostě zrušil, to auto vždycky. Hop, veď, tak, hezký, hodnej, hodnej kluk. Tak, paráda. O, já to ale naboural. Tak, potom počkáme akorát, až tam přijde ten chlápek a necháme to odpalit. Paráda, jenom ho nesmím teď to auto zničit, to aby byl problém. Jenom. Makej. Oh, hustý. Vyhnuli jsme samo. A tak mi napadlo, že bychom z těch GTAček mohli udělat přímo sérii, že teď natáčím trojku, potom později, jak ji dohraju, což asi ne, ale spíš později, když mi to přestane bavit, tak začneme natáčet Vice City, protože to jsem v životě nehrál, takže to bude totálně first feeling. A pak vlastně GTAčko San Andreas, klasika. Postavil to na správné místo, no jo, je trošku křivě, to strašně vadí. Aktivuj bombu v autě a pak zmiz. Tak jo. Jo, počkej, já musím být v tom, že... No, nalez. Tak, a levé tlačítko myslí, to je tohle. Paráda. A teď zmizíme. Ono mi to odpalí i moje autíčko, že, co jsem si tam postavil. Ale už jde. Už jde ten špekoun. Tady ho necháme zabít. Paráda, paráda. Bum, paráda, hustý. Odpálili jsme ho, ale 10 000. To jsou velký prachy. Tak a čekat, kolik to máme ještě toho času, se podívám jenom. Teď nevím, kolik jsem začal natáčet. To je problém. To je problém. Hele, tohleto auto chci. Stůj. Tak, hodnej. Je myslí auto. Tohle to je totiž super auto. To vím. Hele, Jakuza. Mafia Sentinel. Jo. Lepší než normální Sentinel. Ou! A už jsem ho zničil, to není možný. Takový super auto a já ho hned zničil. Ježišmarja, co to se mnou je? Zapte mi někdo. A co nejdřív, a co nejbrutálněji. Hop, zničím všechny dobrý auta. Hop. Jo, já neumím řídit a parkovat už vůbec. Tak. Tohle auto si doufám, že tam někde existuje. Chunky Lee Chung is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. You need a piece, go around back of ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory. Tak, paráda. Takže jdeme jako zabít. A jdeme si pro pistolku, to je super. Tohle auto je brutálně zničený. A přitom to je tak luxusní auto. Ale to nevadí. Já jsem to správně pochopil, budou po mě střílet triády, já to nemám rád. Já totiž triády nemám rád. Ale zajedeme se hezky pro tu devítku a pak zkusíme toho někoho oddělat. Doufám, že to bude krátká mise, protože myslím, že za chvilku už budeme končit. A nevím, proč mluvím tak strašně divně. Rychle. Já to přejel. Já nevím, tady je ta odbočka. Já to odbočku nemůžu najít. Tak si to asi objedeme. Tamhle je, ne? Ne, není. Já nikdy nenajdu tu zkratku. Hele, tady je, jo, tady je tohle, to už vím. Aha, někoho jsem přijel přímo před poludou, ale je to v pohodě. Nikoho to nezajímá. Asi to byl jenom nějaký bezvýznamný člověk. Tak, hezky zaparkujeme a tamhle chlápek. Tam je uvnitř chlápek, to jsem neviděl. Tak, 200 pary. Díky. Kolik to má nábojů, docela dost, to vyšlo. Hop, jak hezky běží s tím. To je super.
Tak. Hop. A jdeme za ním. Tak jdeme zabít toho chlápka. Nebo koho to, já nevím. Asi chlápek. Myslím, že jo, že? Jo, dealer, to je. Au. Proč? A co? O, tak tady zaparkujeme. Ne. Že to není ono. Že to není ono, řekněme, že to není ono. Asi to je ono. Když ne, jsou to jenom tři chlapci. To bude v pohodě. A já myslím tohle zabít, že jo. Jo. Prodavače nudlí. Cipněte. Tak, je mi zbraň. Díky. A rychle za ním. Jo, počkej, sprintuj. Tak, sprintuj. Tak, kde je? On utek. Na druhou stranu. On má auto. To není fér, já potřebuji taky auto. Rychle, běž, kámo, běž. Není čas se flákat, běž. Běž, nebo ti ujede. Říkám, běž, nebo ti ujede, jenomže on nemůže běžet. Protože je blbej. Pojedete tu dma? Prosím, jeďte tu dma. Jeďte tu dma? Nejedu tu dma. Škoda. Předáme starou paní a jdeme za nima. Tak, musíme rozmlátit, nebo co? Nebo je stačí postřelit. Postřelit to asi stačí, že jo. Ne, jeď. Můžu střílet takhle? Nemůžu. Já mám blbou zbraň, to bych potřeboval asi mít. Ne, to je vůl. Zkusíme ho z toho vyndat. Jo, je to. Paráda. Paráda. Je se splněna. Super. Vezmeme si jeho auto, i když je strašně hnusný. Já ho vlastně jenom musel otačit, aby si mohl vzít toho Mafia Sentinela. Ne, lag. Nahráváme? Já doufám, že jo. Tak. Tak a teď vůbec nevím, jak dlouho jsme natačili. Takže by to asi mělo možná být i těch 20 minut. Já doufám, že jo, že jsem to nespletl. Maximálně to bude trošku kratší díl, no. A. Dobrý. Takže já už to asi ukončím, akorát ještě dojedu domů, schováme si tohleto luxusní autíčko do garáže. A pak to uložíme a končíme zase. I když mi to připadá trošku kratší, asi to bude kratší, ale já fakt nevím, já jsem se tak nějak pořádně nepodíval, kolik jsem začal. Takže doufám, že to bude tak nějak snesitelná délka. A... Takže tak. Tak, brzdi. Op, to ne, vystup aspoň. Ach jo, zničili jsme parádní auto. Paráda. To se ovšem GTAčku stává skoro po každý. Tak, vlezeme sem. No. Uložíme si to tady. Ano. A, takže teda. Děkuji vám za zhlédnutí toho videa, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, lajkujte, komentujte, odběhujte a ještě jenom komentujte. A teda, jmenuji 3TG, zdarec.